known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. I'm internationally known, yo. Hardcore. Real hell. I'm internationally known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. So all hell the honor. Bacha, možná vyběhnou tablety. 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 Push upper. Jo. One mid. One shot, MVP. Tak. Tady bacha, možná vyběhnou tablety. Vysvětlíš mi to, Luky, co to bylo? Ty vole. Video se bude jmenovat tablety, to už je jasný, vole. Uni. Dobrý, z tablet nepůjde, to už jenom jeden. Ale běž do tablet, já tam potom, já tam poběžím za tebou hned. Nejde to. Last Christmas, I gave him my heart. To je to, vole. Protože jsou beast. Střílím do normálních míst, protože jsou beast. Je v double doorech. V tabletech? Vybil tabletku, bude tady někde. Do piče, já jsem si tam hodil AKáčko. Volá mi někdo. Piče, teď nemůžu. Kurva, nebo t... No jistě, že jo. Aha. Kam letěl za takovou? Hej, kde je skurvenej vol, hekra? Nex, osm střel na něj, ty. Co? Sedm, máte jenom sedm nábojů. Já vím, je odpřebíš ještě. Last Christmas, I gave you my heart. Heart.